dalšího videa. No a tohleto další video bude teda další tag. A bude to tag, kdyby bylo kdyby. A je to teda originální tag od nějaký vlogerky, jejíž jméno si teď vlastně já ho nějak mám v hlavě zafixovaný, mám to na jazyku, ale prostě teď přesně nevím. Takže já to dám když tak do infoboxu odkaz na to video. No a teda já to nebudu protahovat a začneme. Takže první otázka. Kdybys mohla žít život někoho jiného, kdo by to byl? Tak já nevím, ale určitě by to byl asi někdo hezký, protože prostě jako, kdo by nechtěl být hezký. Jo, ale zase by to nežilo tak namyšlené, tak asi ještě někdo, kdo má dobrý známky. A protože prostě někdo, kdo má dobrý známky. No, takže něco takového. Druhá otázka. Kdybys měla být květinou, tak jako? No, tak ta vlogerka, od který já to tak ta říkala slunečnice. A říkala, že růže je takový klasický. A jo, růže dávají všichni, protože každý chce být přece růžička. Ale teda bych růžičku nedala, já bych dala konvalinku, protože konvalinka, vlastně já si to pamatuju furt tu básničku ze školky, jsem na to měla mít básničku a já ji teda teď nebudu říkat, ale prostě jsem na to ve školce měla básničku a tu básničku si pamatuju doteď. A takže konvalinka. Za třetí, kdyby existoval ideální muž nebo žena, jaký by byl nebo byla? No. Tak můj takový ten vysněný typ je takový modroký blonďák, takový ty rostomilý kluci, takový ty ťuťonci. Takže něco takovýho, prostě modroký blonďák. Za čtvrté, kdybys ulovila zlatou rybku, co by ses přála? Takže oni, že většinou bývají 3 přání. A já teda první asi bych chtěla lepší známky ve škole, jako abych prostě měla lepší potom budoucnost. Potom druhý asi být aspoň trochu hezčí. A za čtvrtý něco v životě dokázat. Jo, to chce asi každý, takže něco v životě dokázat. Za páté, kdybys byla princezna, tak jaká? No. Já nevím. To nevím. Ale asi šíleně smutná. No. Tak nějak. Za šesté. Kdyby se měla zdát své jedné špatné vlastnosti, jaká by to byla? Já nevím, mám své špatné vlastnosti docela ráda, ale asi bych se nejradši vzdala své výbušnosti, protože já prostě vybochám kvůli každý kravině, takže asi ty výbušnosti bych se vzdala. Tak. Za sedmé. Kdybys mohla na mentalitě lidí něco změnit, co by to bylo? Dobrý bože. Vidím, že jsem se na to asi měla trošku připravit, ale jsem se to připravila vlastně včera. A to mi dáš dneska. Jo, takže tak. Takže to nevím. Nevím. Za osmé, kdybys našla kufřík s $1 000 000, jak by se s nimi naložila? Tak $1 000 000. Asi bych něco z toho, ale pak jenom trošku. S troškou bych se asi s někým rozdělila, třeba s kamarádama, nebo něco bych dala rodině. Ale jenom trošku. Něco bych si nechala pro sebe, prostě bych někam šla, něco bych si koupila, třeba něco, co chci. A něco, o čem třeba s ním a tak. Ale určitě bych si taky něco nechala, abych měla něco do budoucna. Takže tak. Za deváté. Kdybys mohla oživit 3 osoby, kdo by to byl? No, tak asi by to byla moje nevlastní teta, protože ta umřela mladá. Pak nevím. Pak bych možná prababičku. A potom ježiš. To vůbec nevím. Někoho slavného by to tak chtělo uživit. To je třeba Michaela Jacksona. Za desáté, což je poslední, kdybys měla možnost být krásná nebo chytrá, co bys vybrala? Tak já nevím. Ale tak podle mě asi tu chytrost. Když teda už vidím, jak to budu za 5 minut litovat, ale asi tu chytrost. A to je teda všechno, bylo to teda 10 otázek.
A určitě se dá koukněte do infoboxu, kde bude odkaz na to video té vlogerky, která to vymyslela. No, to je teda tohleto. Doufám, že jste to video dokoukala až do konce. Já jsem se snažila to říct tak nějak rychle. No, mějte se hezky a já jsem že si budu takhle ty vlasy, ale když já budu no, tak se mějte hezky a čau.